Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer, můžeme říct. Zdravím vás při poslechu dalšího vysílání Studia Berlín Svobodného rádia a samozřejmě na druhém konci, tak jako tradičně, zdravím po Skypeu i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, zdravím tě ve vysílání a děkuju, že jsi opět přijal pozvání. Ahoj a děkuju za pozvání a všem posluchačům přeju hezký večer. Tak já dneska začnu trošičku s takovou informací spíš technického rázu. Příští týden se nám posouvá vysílání jak středeční, tak páteční. Středeční vysílání Studia Berlín se posouvá na stejný čas na úterý a páteční vysílání se posouvá ve stejný čas na čtvrtek. Jirko, my se potom spolu samozřejmě nějak domluvíme, jestli budeš moc, nebudeš moc, protože já jsem to nestihl ti jaksi oznámit. Takže potom se o tom budeme bavit. No a samozřejmě dnes je pro vás připraven studiový telefon na čísle 608 065 958, tak jak jste na něj zvyklí. SMS, dotazy, návrhy, náměty, připomínky můžete posílat po celou čas pořadu a od 20. hodiny a 15. minuty potom můžete samozřejmě i volat. Jinak poslední pořad byl velice živý, volalo a psalo vás opravdu velká spousta, takže zkusíme dneska trošku zkrátit naše komentáře a nechat ten prostor i větší pro vás, pro naše posluchače. Jak bylo avizováno, tak samozřejmě i dnešní pořad se bude týkat a týká se energetické krize, ceny energií a vůbec celkové situaci kolem toho. Premiér Fiala slavnostně tedy jel otevřít to spuštění, nebo jel oslavit to spuštění toho terminálu v Holandsku na ten LNG plyn. Samozřejmě příznivci a přívrženci dodávání LNG plynu do Evropy a potažmo do České republiky argumentují tím, že je to naprosto výborné, že je to naprosto bezproblematické, dokonce, že je to levnější, než je ruský plyn, nebo dodávky ruského plynu, lépe řečeno. A samozřejmě ten jásot z jejich tábora je obrovský. Já jsem Jirku dneska poprosil, aby nám něco řekl právě k těm cenám. Protože oni ty ceny, není cena jako cena a je důležité vždycky vědět, přes co a odkud se ten plyn bere. Něco jiného jsou totiž to burzy a něco jiného jsou dlouhodobé kontrakty. Jirko, jestli bych tě mohl poprosit, prosím tě, řekni posluchačům, jak vlastně přes co my bereme ten plyn, proč platíme, kolik platíme, jaký jsou ty rozdíly cen, jak se k tomu postavili jiný státy a podobně. Aby to bylo každému jasné. Děkuji ti. Já jestli můžu teda, tak já bych to udělal trošku uceleně. Jo, a řekl bych rovnou celý svůj příspěvek, aby to jako mělo hlavu a patu, jo, protože jinak samozřejmě to můžu vytrhnout z kontextu, jo, jako proč je cena taková a maková a proč se nám to furt jako nelíbí, jo, ono to má nějaký svůj, jakoby, svůj návaznost, jo, takže jak jsi teda začal v ODS-ce, tak já se k ní vrátím, jo. Zbyněk Stanjura z ODS v debatě o novele státního rozpočtu prohlásil, že do 30. dubna příštího roku je zajištěný dostatečný objem energií a dodávky plynu budou jako zajištěný přes zimu. Jo? Tudíž prý kolaps nehrozí. Vláda prý řeší ceny tak,
aby byly přijatelné. Nebudou však tak nízké, jako byly například loni nebo předloni. Informoval také, že vláda se nedohodla s majitelem energetické skupiny Seven, Pavlem Tykačem, na nabídce levnějšího proudu. V první řadě Stanjura s Péťou a Markétkou zřejmě našli a vykopali na své zahradě nové naleziště zemního plynu. Jinak si totiž neumím představit situaci, jak by bylo doplněno 90% importního zemního plynu pro Českou republiku, stejně tak i Německo. Ale budiš. Necháme se překvapit a ukážou nám, jak jej dokážou zajistit. Co však nezajistí a v podstatě ani nemohou, tak je cena tohoto plynu. K čemu bude lidem plyn, za který zaplatí 9x tolik? Lidé s fixací ceny možná jsou v klidu a možná mají radost, ale i tato radost s fixem takzvaně jednou skončí. Mnoho podniků a domácností takové štěstí nemá, brzy jim fix skončí, nebo jim již skončil a míří střemhlav do dluhové propasti. Pro tyto lidi již rok naše vláda žádný polštář nevytvořila. Za rok energetické krize jediné, co vymyslela vláda, takže vystrčila před sebe Canon Footer Markétku s jejím svetrovým butikem na zimu. Buďme přesto pozitivní a vraťme se k opravdovým číslům a faktům. Péťa nám zajistil zásobník v Holandsku a to rozhodně oceňuji. Byť je v současné době prázdný, ale Česku umožní snížit závislost na tom ruském plynu asi přibližně o čtvrtinu. První LNG plyn nám dorazí údajně někdy kolem 19. září tohoto roku. Velkoobchodní cena plynu pro evropský trh poprvé od začátku srpna klesla pod 220 eur za megawatt hodinu. Cena termínového kontraktu na plyn se doufejme nebude nijak zvyšovat pro dodávky v říjnu a uvidíme, co se odehraje ještě v zimě, protože to je taky poměrně velká otázka. V srpnu se cena plynu pro evropský trh vyšplhala až k nějakému maximu, kterým bylo 350 eur za megawatt hodinu. Vzhůru ji letos tlačí sebepoškozovací taktika v omezování dodávek z Ruska. Nejnižší cena stále však zůstává mnohonásobně, tedy 7x vyšší než před rokem, kdy se pohybovala na maximu v blízkosti 30 eur za megawatt hodinu. Samozřejmě, že tato cena před 2 lety tak byla ještě nižší, jo, protože tato otázka energií u nás se neřešila, ale zas to nebylo až tak hrozný, aby prostě museli to nějakým způsobem začít řešit. Že jo. Tak z čeho se tedy máme radovat? Snížíte si doma 7x spotřebu, když vše 7x podraží? Přidávám v práci šéf 7x výplatu? Inflaci můžeme dnes říkat i cenotvorbou, kdy se ceny energií promítají do veškerých cen, kde výroba je vázána na jakoukoliv z energií, což je naprosto úplně všechno. Pravda a fakt je, že přes rok trvající extrémní nástup energetické krize nepřinesl z vlády jediný plán či nějaký výsledek, krom tohoto v současné době prázdného terminálu v Holandsku. Co však neklesá a z čeho se nemůžeme ani radovat, je cena elektřiny. Jak jsem říkal minule, i dnes to zdůrazním, že zdražování plynu vedlo i k prudkému nárůstu cen elektřiny. A proč? Závěrná plynová elektrárna reguluje svůj výkon tak, aby distribuční soustava se nezhroutila a proto musí být jednoduchá na regulaci vypínání a zapínání. Od minule víme, že závěrnou elektrárnou je v systému zavedena elektrárna plynová.
Proto se vysoké ceny plynu v tuto chvíli automaticky promítají do vysokých cen elektřiny. U nás jich je jen hrska, ale v Evropě jsou jich tisíce. Náš ČES má dostatek uhelných, jaderných a vodních elektráren k pokrytí celé národní spotřeby a naopak exportujeme, ale to už také víme. Z plynové elektrárny Počerady pochází přibližně 7% veškeré vyrobené elektřiny. Proto nechápu dvě věci. Pakliže je plyn velice drahý, tak proč ho plynová elektrárna spotřebovává, čímž snižuje teda ty zaplněné zásobníky teda toho plynu, jo, který nám teda tady nějak jako neštimujou, protože ty jejich čísla se stále mění. Jo, je to 70%, 80%, 90%, pak je to zase 70%, pak je to 95%, pak je to 80%. Jo, a nikdo prostě neví, protože logicky samozřejmě z těch zásobníků ten plyn se odčerpává. Jo, nejenom, že teď vzhledem tomu, že Rusko zastavilo plyn, tak se v podstatě jenom odčerpává. Než přijde ten plyn LNG, tak je otázka, jakou hladinu budou tyhle ty zásobníky mít. To je věc ještě jako další. Jo, nicméně, nechápu ještě další jednu věc, proč máme platit ceny závěrné elektrárny a šponovat tak cenu do nesmyslných výšin. Já chápu, že vyšponovaná cena je bezva věc, ale jen pro výrobce, prodejce a burziány, nikoli však pro spotřebitele. Nám tu elektřinu nikdy za netržní, řekněme státem určenou cenu, nikdo neprodá. V poslední době, a my jsme o tom mluvili, se hovoří o přechodu na bezemisní paliva, ale ty jsou kapitolou sama o sobě. Zemní plyn se označuje jako takzvané přechodové palivo, jehož spotřeba bude postupně klesat v závislosti na dostupnosti nízkoemisních paliv, tedy hlavně vodíku a biometanu. Tato náhrada se má odehrát do roku 2035, tak jak je v nové taxonomii zelených financí a tak, jak požaduje Evropská komise. Musíme si nalít čistého vína a říci, že samozřejmě takový přechod je nesmysl a nereálný, ani s tím šíleným nápadem, že by si Evropská unie udělala z Ukrajiny jakousi vodíkovou velmoc, kterou bychom cucali jako klíšťátka. Zkrátka je to nesmysl, který se nezrealizuje ani do roku 2035, ani do roku 2135, protože to není možné. Stejně jako Markétky nápad se svetrem a zimou, která dokáže ovlivnit, ne-li vyhrát válku. Tak. Jirko, já ti do toho skočím, prosím tě, jestli se nebudu skákej, skákej. Ono to možný je. A já ti řeknu, za jakých předpokladů. Za těch předpokladů, že nebudeme nikdo z nás nic vlastnit. Budeme všichni šťastní, protože k tomu to samozřejmě spěje. Pokud nebudou, samozřejmě, pokud to půjde takto dál, tak tím, že všeho bude nedostatek, a to myslím opravdu úplně všeho, tak auta jezdit nebudou, ty budou jenom pro vyvolený, ty elektroauta. Takže pohyblivost nebude, lidi nebudou mít samozřejmě peníze, protože nebude práce, s tím už taky v Německu počítají, nebude, prostě když nebude potraviny, když nebudou, a já k tomu v průběhu tohohle z toho vysílání dojdu, protože na dodávkách plynu, a teď se nebavím jenom o ceně, ale o tom, kolik toho plynu fakticky k té spotřebě je, tak je závislý zejména i potravinářský průmysl, takže pokud tady v Mnichově už mají farmy na pěstování červu a dělají na to reklamu v německé veřejnoprávní televizi,
tak toto je naše budoucnost. A samozřejmě, když 80% lidí nic nedáš, no tak těch 20% se bude mít furt dobře. Mm-hmm. Jo, takže tohle to je ta jejich představa té budoucnosti. Já jsem možná jakoby přešel takovou jako důležitou věc, nebo takhle, já jsem jí řekl, ale bylo by dobrý jí zdůraznit. Jo, vem si, že my jsme z 90% závislí na export zemního plynu. Jo, rozumíme, 90%. Import, a myslíš? My dokážeme tím LNG plynem nahradit pouze 25%. To znamená, že nám tady ještě 65% plynu schází. Jo, takže jedna věc je cena, jo, toho plynu, a druhá věc je, jestli dokážeme takový objem zajistit. Jo, já si myslím, nebo takhle myslím, já vidím a v podstatě fyzikální zákony prostě existují a ty se nemění, ty nikdo nepřehlasuje, ani nenařídí, ani nikdo nezmění jako Evropská komise. A opravdu nejsem si úplně jistý, jestli Péťan dokáže jakoby ty zásobníky nějakým způsobem rozmnožit, jo, kouzelnou hůlkou, tak aby dokázal i tu naší kapacitu naplnit. Jo. No Jirko, já o tom oni jsou, jako promiň, dost pochybuju. Oni jsou tady dva technické problémy, jo, který jsou teďkon mezi energetickými experty dost diskutovaný. Za prvé, ty zásobníky plynu nefungujou jako nějaká špajzekamr, jako nějaká špajska, kde si ty přijdeš, vezmeš si plyn, který potřebuješ a odejdeš. Ty zásobníky primárně jsou určeny k tomu, aby dorovnávaly průtoky těch trubek, pokud se sníží ten hlavní zdroj, jo? Pokud se sníží ten průtok z toho hlavního zdroje. Prostě ty zásobníky nejsou určený k tomu, jak říkám, že si tam někdo prostě přijde jak do sámošky. A druhá věc, co se týče toho LNG plynu. Je to skvělý, že Péťa dohodnul LNG terminál a zajistil LNG terminál v Holandsku. Je to naprosto skvělý, všichni z toho máme obrovskou radost. Jenom, že cesta toho plynu, toho LNG plynu z toho Holandska končí v Německu. Proč? Protože trubky, které vedou z Německa do České republiky, tak by v nich někdo musel obrátit tok opačným směrem, aby bylo možný prostě ten plyn sem dopravovat. A tohle zatím není vůbec dořešený. Technicky zatím podle expertů není možné sem k nám do České republiky ten plyn zatím dostat. A to nemluvím o tom, že samozřejmě toho plynu je v podstatě velmi málo. Takže to jenom na dodání k tomuhle tomu LNG. Určitě, jo, jako já jsem chtěl být dneska teda pozitivní, takže jsem nechtěl úplně pitvat, samozřejmě technikálie o tom, že to vůbec nejde a o tom, že nemáme technologie nastavený na ten LNG plyn, jo, ale jak říkáš, jo, je tam prostě spousta dalších jakoby problémů, který v podstatě nejdou jakože odmávat, jo, jakože by se řeklo, někdo to vyřeší. Já nevím, jako kdo vyřeší ten samotný jakoby transport toho plynu. To bude jako Markétka s Péťanem rozvážet jako po Evropě LNG plyn jako v kamionu, nebo já nevím, jak si to jako vůbec představujou. Jo? Oni prostě zajišťují nějaký dodávky pro Německo a myslí si, že my pak z toho Německa teda jakože nám něco pošlou, jako ruský plyn, který není, nebo nebude, jo, tak já tomu jako moc nerozumím, jakým způsobem tohle to mají ošefovaný. Já doufám, že teda nás jako mile překvapí a budeme všichni šťastní. Nicméně, co nás bude tížit a většinu domácností už asi pravděpodobně tíží,
tak je rozhodně jako cena, jo, těch vstupů, to je prostě astronomická, úplně nenormální, jo, jako ať se na mě nikdo nezlobí, ale prostě my jako zaměstnanci, tak si prostě nenastavujeme si plat, tak jako v poslanecký sněmovně, kde si můžou odmávat, hele, máme 7x vyšší výdaje, no tak si dáme 7x vyšší plat. Jo, to prostě u běžných lidí prostě nehrozí, to neexistuje. A ještě jednu věc na doplnění, takovou docela důležitou, tak v podstatě koncem srpna se sešel podvýbor pro energetiku a dopravu v Senátu České republiky, kde teda byli pozvaní lidi i z našeho kraje, myslím tím lidi jako ředitelé velkých společností, jo, a ty prostě nepočítají s tím, že by další roky mohli nějak přežít. Jo, a to se bavíme o světoznámých firmách, jako je Moser, jako je Thun, jo, to jsou prostě porcelánky, sklárny, jo, Sedlecký kaolín, všechny tyhle ty navázané podniky na různé energie, což z naší průmyslové země je většina těch podniků, no tak to je obrovský problém, ale obrovský, nepřekonatelný, který vláda neřeší, a jedním nějakým zásobníkem v Holandsku, i kdyby to dopravovali sem vrtulníkem, tak prostě nevyřeší. To prostě je neřešitelný problém. Za současný vlády, za současný situace nelze vyřešit. Tečka. V Německu, Jirko a vážení posluchači, bankrotují jedna firma za druhou. Možná jste zaslechli, že ArcelorMittal odstavil teďkon dva podniky v Německu, významné podniky, například výrobce toaletního papíru a ubrousku a podobně, Hegel, který dodával, to byl jeden z opravdu obrovských významných výrobců tohoto zboží, tohoto druhu zboží, tak zkrachoval. Krachují ve velkém samozřejmě pekárny a Jirka tady zmínil i sklárny a porcelánky. Všechno krachuje, já mám k dispozici webové stránky, kde jsou denně aktualizovány nové a nové firmy, které v tom Německu krachují, a samozřejmě ta vyhlídka do budoucnosti, a to ještě nemáme zimu, ta vyhlídka není zrovna dvakrát pozitivní. Dá se v podstatě velice stručně říct, že vlády, a to ať Brusel, německá vláda nebo česká vláda, tak ty skutečně hájí zájmy jen a pouze vybraných skupin, vybraných lobbystů z energetických společností, a to ostatní vysloveně ničí a likvidují. Jirko, já bych tě ještě poprosil o odpověď na jednu otázku. Proč Maďarsko si zajistilo dlouhodobé kontrakty na dodávky plynu z Ruska a mají ten plyn samozřejmě velice levný? Proč to nemůžeme formou dlouhodobých kontraktů udělat i my v České republice? Proč se musíme orientovat jenom na ty takzvané spotové ceny na burze? No, protože máme bruselskou vládu, to je naprosto, naprosto jasný. Jo, prostě, když si srovnáme, že jo, českou, slabou a do určitý míry hloupou vládu s tou vládou maďarskou, respektive nejzářnějším příkladem, že jo, tím premiérem Orbánem, no tak tam ty jako, jak bych to řekl, ty stupnice nebo ten rozdíl, tak je vidět na první pohled, že jo, prostě Maďarsko se stará o sebe, stará se o svoje lidi, a proto jakoby zajistilo tyhle ty dodávky, jo, u nás je to naprosto naopak, tady se naše vláda se stará o kohokoliv jinýho, jenom ne o vlastní lidi. Jo, o vlastní
národ a o nějakou energetickou strategii a další věci. Vůbec nehledě na to, že prostě teď jsem čet nějaký zprávy z poslanecké sněmovny a oni místo toho, aby se starali o to, aby lidem zajistili levnou energii, tak oni se starají o to, jestli budou vodáci moc mít 0,5 promile sobě, jo, jestli někdo bude mít legální trávu, jakože ji může pěstovat a prodávat a tohleto. Jo, tohle je na pořadu dne v poslanecké sněmovně? Tohle je aktuálně jako problém České republiky? Řešit to, jestli vodáci, teď asi já nevím na zimu, možná někdo bude jezdit v zimě na řece, nevím, takových lidí neznám, teda vůbec nikoho, jo, jestli můžou mít 0,5 promile v sobě. Jo, to mi přijde naprosto směšný. A co se týká těch dlouhodobých kontraktů, tak ty dlouhodobý kontrakty samozřejmě jsou lepší a daleko cenově zajímavější. Jo, my se bavíme o nějaký ceně na burze, jo, bavíme se tady ve stovkách eur, že to stojí na burze. No jo, ale v těch dlouhodobých kontraktech na určitý objem, tak se ty země nebaví o stovkách eur, ale baví se tak o desítkách eur. Tudíž mají mnohonásobně nižší ty ceny těch vstupů. Tudíž dokážou i konkurovat. A nikdo se nemůže vůbec divit nějaký nadnárodní společnosti nebo větší společnosti, která v podstatě, jak se říká, vezme čápa. Že prostě tady odsaď zmizí a půjde podnikat jinam. Jo, třeba do Polska, nebo do Maďarska, nebo do Řecka, nebo kamkoliv, kde prostě ten stát nějakým způsobem svým lidem pomáhá a nastavuje cenovou politiku a dodávky těch energií. U nás se proto nedělá vůbec nic. Tak aby nám nezbyly jenom oči pro pláč za chvíli. Ano, největším takovým sebevrahem průmyslovým a ekologickým, pardon, ekonomickým, ale i ekologickým, je samozřejmě Německo s jejich zelenou vládou, protože zelení tam řádí opravdu jak černá ruka a ten průmysl tam jde do kopru. S tím tedy, že samozřejmě to je pro nás velice důležité, jakožto pro Českou republiku, protože náš export je závislý na německém průmyslu a jestliže německý průmysl skolabuje a skončí, jakože už kolabuje, tak samozřejmě nás to smete sebou. Já si nedělám moc velký iluze o tom, že v zimě, pokud bude nedostatek plynu, takže Němci nám ten plyn sem předají a říkám to na základě toho, že v Polsku v podstatě už vědí, že nebudou, že budou mít nedostatek jak plynu, tak uhlí a Němcům řekla, polská vláda vzkázala, že se s nimi, s Německem o plyn dělit nebudou. Takže já tady předpokládám a mohu se mýlit, ale předpokládám, že v zimě teprve až uhodí mrazy a pokud ta zima bude opravdu tuhá, jakože letos má být, tak že teprve až v té zimě se rozhýbou ty boje mezi těmi státy o ty suroviny. Uvidíme, necháme se překvapit. Vážení a milí posluchači, Jirko, já mám pro vás dneska takový překvapení menší. 7. teďkon před 3 dny, nebo před 2 dny, jo, před 2 dny, proběhla v německém Bundestagu v parlamentu generální diskuze právě o stavu Německa, o tom stavu týkajícího se právě průmyslu a surovin. A s velkým překvapením předsedkyně německé politické strany Alternativa pro Německo, AfD, Alice Weidel tam pronesla velice, řekněme, nejenom emotivní, ale i věcnou řeč,
kde tedy vznesla 7 požadavků. Já jsem tu řeč její pro vás přeložil a z té řeči v podstatě krásně vyplývá, kdo stojí za těmi dnešními enormně vysokými cenami těch energií, proč k tomu došlo, jakým způsobem k tomu došlo a jaká jsou teď v současné situaci možná řešení. Takže jestli dovolíte, já vám tu její řeč tady v českém jazyce přeinterpretuji. Budu do toho vstupovat, abyste pochopili i souvislosti. Takže Alice Weidel, tedy předsedkyně Alternativy pro Německo, začala těmito slovy. Vážená paní prezidentko jako Bundestagu a vážený pane kancléři, jasně jste ukázal, že situaci, ve které se naše země nachází, tedy Německo, neberete vážně. Německo míří do nejtěžší bouře v historii Spolkové republiky. V sázce jsou miliony živobytí. Nespočtu občanů hrozí zbídačení, ekonomice střední třídy kolaps a státním financím trvalý rozvrat. A na můstku státní lodi stojí kapitán Titaniku, který nechce nic vědět o ledovcích a uklidňuje lid prázdnými hláškami. Právě jsme to slyšeli. S takovou posádkou může cesta skončit jedině katastrofou. Spolkový kancléř, který se ocitne v daňových a finančních skandálech a na nic si náhle nepamatuje. Ministr hospodářství, tím myslí Habecka, který přiškrcuje občany, aby je dal lobbystům a energetickým společnostem, ale absolutně netuší nic o ekonomických a technologických souvislostech a ani neví, co jsou insolvence. Jako včera večer v diskuzním pořadu. Ministr financí, který systematicky zatajuje dluhy, ministra vnitra, který je slepý na levé oko, dívá se na opačnou stranu, pokud jde o islamismus a zneužívá přitom i úřadu na ochranu ústavy. Ministr spravedlnosti, který svévolně omezuje základní práva, ministra zdravotnictví, posedlého virem, který neustále chrlí nesmyslné a hloupé věci, tím má na mysli Lauterbacha, ministr obrany, který má zřejmě co dočinění s vojenskou technikou, jen pokud se hodí jako rekreační vozidlo, tím má na mysli tu německou ministrini obrany, a nakonec zelený ministr zahraničí, což je Annalena Baerbocková, která slíbí, že bude stát na straně Ukrajiny bez ohledu na to, jak tvrdý a ničivý je sankční dopad pro vlastní občany. Bez ohledu na to, co si mí němečtí voliči myslí. To je zřejmě motto této spolkové vlády. Mimochodem, Baerbocková pronesla tuto větu právě v Praze. Vaše přísaha na odvrácení škod od německého lidu se stává křivou přísahou. Důležitější jsou pro vás ideologické fantazie a arrogantní lpění na chybných rozhodnutích. Vaše tvrdošíná lpění na odstavení posledních jaderných elektráren je toho nejlepším důkazem. Ekonomicky ničí tuto zemi, aby sloužili iracionálním dogmatům zelené klientely a lobbystů. Co se týče té jaderné energie, tak to je moje vsuvka, tak Německo ponechává dvě ty jaderné elektrárny ze tří ještě v provozu i po konci tohoto roku. Ale pozor, Německo je nechává jako záložní zdroj. Jaderné elektrárny se jako záložní zdroj použít nemohou a nesmějí, protože jadernou elektrárnu nelze odstavit a spustit zmáčknutím knoflíku. To německá vláda ale taktéž zřejmě neví. Pokračuji dále. Máte všechny důvody obávat se horkého podzimu, takzvaný Heißer Herbst. Já se k tomu dostanu na konci. A zimy.
protože občané mají plné právo, pane Merci, vyjít do ulic proti takové vládě a proti takové politice. Samozřejmě mají právo. Pochodující inflace, kolabující měna a raketově rostoucí ceny energií znamenají pro miliony občanů víc než jen mírné zamrznutí, jak se jim povýšeně zhora říká. To ovlivňuje i živobytí domácností střední třídy. Nemohou již platit své účty, jejich rezervy, penze a penzijní nároky se rychle znehodnocují. Hrozí jim zbídačení a závislost na veřejném blahu, které je konečné, jak již dnes vidíme na vyčerpání daňových poplatníků až k záhubě. Mnozí, kteří jsou dnes ještě schopni uživit své rodiny, přijdou o práci. Řady středních podniků již zastavují výrobu, protože již nemohou hradit účty za energie, jako jsou pekaři a továrny na hnojiva, výrobci porcelánu a skla, slévárny a hliníkárny. Inflace a energetická krize ničí podnikatelskou střední třídu a občanskou střední třídu. Váš balíček úlev už pro naši střední třídu nezbývá. Slibujete dotace, které si pracující lidé musí zaplatit ale sami. Rozdáváte peníze, které jste předtím občanům několikrát vzali, a prezentujete je jako dobrý skutek. 60% německých domácností musí celý svůj příjem po zdanění použít na živobytí, není totiž už na čem ušetřit. Ukazuje to studie Bank Sparkasse. Tady se zelenými nemusíte kroutit hlavou, stačí si přečíst studie. Svou politikou dokazujete, že to nechcete a nemáte o tom ani ponětí. Těmito posledními dvěma větami se Alice Weidel obrátila právě na, v tom plénu na stranu zelených, kteří tam po ní něco pokřikovali. Jestli je tohle ten zelený ekonomický zázrak, který byl vyhlášen během předvolební kampaně, tak děkuji za nic. A vaše pokrytecké výzvy a vytrvalostní hesla na občany, aby se omezili, obětovali a sprchovali se studenou vodou, používali žínky pro Ukrajinu, pro energetickou transformaci nebo pro klima, to si můžete ušetřit. Lidé to nechtějí slyšet. Aby naše země, tedy Německo, přežila tuto krizi, musí řešit příčiny inflace a energetické krize. O tom jsem od vás v této debatě nic neslyšela. Inflace a ceny energií rostou už více než rok. A nyní dobře poslouchejte. Oba vývojové trendy jsou přímým důsledkem desetiletí špatné politiky. Energetická krize je domácí krizí. Je to přímý důsledek energetické revoluce, která svou vypínací mánií a příšernými daněmi a odvody uměle snížila a zdražila elektřinu a přivedla nás k jednostranné závislosti na ruském zemním plynu. To je pravda. Zelení by se tak chovat neměli. Vaším cílem je zvýšit náklady na energii a tím omezit poptávku. Nyní jste svého cíle dosáhli. Inflace je také důsledkem nadměrné tvorby peněz Evropské centrální banky a politiky nulových úrokových sazeb k financování silně zadlužených a nafouknutých státních rozpočtů. Tady má samozřejmě na mysli například Itálii nebo Řecko. 2,5 roku politiky lockdownu a bezduché sankční politiky v reakci na ukrajinskou válku strhlo domeček z karet. Následky jsou zřejmé, jen vaše vláda je nechce vidět a nechce přijmout příslušná opatření. Tak za prvé, daně musí klesnout. Musí dojít ke snížení energetických daní, daní z přidané hodnoty a daní z příjmu. Naprosté zrušení daně z CO2
a skutečné zrušení a škrtnutí nevýslovného EEG. Za druhé, Evropská centrální banka musí nést odpovědnost, aby splnila svůj mandát a zajistila stabilní peníze. Za třetí, vládní výdaje se musí soustředit na to podstatné, vnitřní a vnější bezpečnost, zajištění právního státu a veřejného pořádku, konec ideologické politiky, zajištění klientů a rozdělování peněz do celého světa. Za čtvrté, nelegální migrace a imigrace do sociálních systémů jsou opět nad úrovní roku 2015. Vy ale otevíráte poslední stavidla a vysíláte nové migrační signály prostřednictvím téměř bezpodmínečného nabytí státního občanství. Za páté, zásobování energií se musí rozšířit. Musíme demoralizovat výrobu energie a její dovoz. To znamená v jasné řeči. Už žádné plýtvání zdroje na větrnou energii a fotovoltaiku. Ty totiž nejsou odolné vůči krizi a nejsou bezpečné v zásobování. Větrná energie se na dodávce podílí jen zlomkem instalovaného výkonu, jaderná energie téměř ale 100%. A za šesté, normalizovat dovoz plynu z Ruska a v případě potřeby otevřít Nord Stream 2. Ano, samozřejmě. Mimochodem, já zase odbočím, o spuštění Nord Stream 2 minulý nebo předminulý týden dokonce se zasazoval i místopředseda vládnoucí FDP Kubicky, který ho ale chtěl nechat vlastně v provozu pouze, tuším, do dubna příštího roku. No a za sedmé, prodloužení životnosti jaderných elektráren, které jsou stále aktivní, reaktivace těch, které byly naposledy odstaveny, a samozřejmě výstavba nových jaderných elektráren. Potřebujeme jadernou energii pro čistou, bezpečnou a dostupnou energii. Je hezké, že si to nyní CDU postupně uvědomuje. Pane Merci, mimochodem ten Merc byl tuším i jeden z kandidátů na kancléře. A je z té politické strany CDU Merkelový. Za tuto bídu vděčíme vaší partě, která již 16 let tančí na zelenočervenou pišťalku. Energetický obrat k ničemu je výsledkem vaší politiky a 16 let Merklové. Pokračování energetické transformace a zneužití krize k jejímu ještě většímu vynucení vede k jisté zkáze. Občané této země, tedy Německa, pracující obyvatelstvo a střední třída, průmysl, potřebují svobodu a vzduch k dýchání, a ne vždy nová nařízení a povýšenost. A rozhodně je nepotřebují, ani v této situaci. Musíte si to představit. Nový zákon na ochranu před infekcemi. To je pandemický zákon německý. Minulá vláda, Babišova vláda, tu poslední novelizaci od Němců obšlehla tehdy. A samozřejmě můžeme i v České republice počítat s tím, že ten pandemický zákon se možná, anebo možná určitě, bude měnit opět podle německého modelu u nás v České republice. Samozřejmě, že je to děláno proto, aby se mohl, nebo aby mohl zůstat ten nouzový stav, aby mohl déle trvat a aby se mohly zakazovat demonstrace. K tomu se hned dostaneme. Ve většině zemí se s koronavirem již zachází jako s virem sezónní chřipky, bez chaosu opatření, povinných roušek a očkování. Zákon, o kterém chcete zítra hlasovat, a bohužel tedy musím říct, že vlastně ono to bylo včera, že prošel, činí z výjimečného stavu stálou součást a z omezení základních práv normu. Styďte se.
To, že jsou ochotni to udělat, je pro FDP známkou nedostatečnosti. Ani pan Kubický, už i pan Kubický je k ničemu. To já jsem před chvíli zmiňoval. Ale možná, to je můj odhad, už si chcete zajistit kliku, abyste zakázali demonstrace proti vaší politice zadními vrátky pomocí kontroly infekcí. Paní Fejzrová nikdy nevynechá příležitost uspořádat protivládní demonstrace do pravicového rohu. Jaké prohlášení bankrotu pro tuto vládu, která pošlapává svobodu demonstrace a svobodu projevu? Ukončete německou jízdu duchů korony, energetické a migrační politice. Vraťte se na zem, opravte své špatné zásady místo toho, abyste vždy dělali nová špatná rozhodnutí. No a nakonec Vajdlová vyzvala vládu k rezignaci. Tak, co se týče toho horkého léta, tak já to jenom doplním. Nyní se začíná dít v Německu to, co jsem predikoval a co se částečně dělo při demonstracích a nepokojích v Německu v té době takzvané pandemie. A to, že se levé i pravé křídlo vlastně při těch demonstracích spojilo. A já jsem byl velice překvapený, protože jsem to samozřejmě procházel, že na jedné straně Heißer Herbst, tedy horký podzim, vyhlašují jak AfD, tak na druhé straně Die Linke. A mezi nimi, a to jsou tedy politické strany. A dále například právě z těch, řekněme, aktivistů, tak na jedné straně jsou to takové ty, řekněme, pravicově laděné skupiny a na druhé straně i ty levicové a pozor, jako je třeba Antifa. Tady je názorně vidět a může dojít k tomu, že v podstatě ti, kteří ty levicoví radikály celou dobu tady ještě za dob éry Merkelový financovali a podporovali, takže tihle cti, kteří byli od nich podporováni, je začnou tak říkajíc požírat. Uvidíme. Nicméně vidět, že to dnešní dění v Německu začíná zasahovat opravdu všechny, řekněme, vrstvy obyvatel nebo skupiny, řekněme, a že tady už přestává tak nějak záležet na tom politickém zařazení. A opravdu, znovu to zopakuji, je to 3 měsíce dozadu, kdy Annalena Baerbock poprvé prohlásila, že se v Německu čekají na podzim a zejména v zimě obří masové protesty, které nazvala přímo jako občanskými nepokoji. Takže uvidíme, jak to bude dál. Teďkon dám zase na chvilku slovo Jirkovi. Jirko, jaký máš pocit z toho proslovu té Elis Weidlový, protože ona tam mluvila docela jasně a samozřejmě mluvila tam o tom, o čem se u nás v České republice nemluví. Desítky let špatný politiky Evropské centrální banky, euro. Mluvila o tom, o té energetické politice, že se tam dávají vlastně, otvírají ty dveře jenom těm energetickým lobbystům, samozřejmě zelená energie, slunečníky, větrníky a podobně. A že je to všechno, tak jestli by ses k tomu vyjádřil. No, ono stačí, kdybychom si otevřeli archiv z října minulého roku, kdy jsme se v podstatě o tom bavili, pak i začátkem roku poukazovali jsme třeba na Anglii, protože tam bylo úplně zřejmé, že ta energetická krize opravdu začíná a že se to různě přelívá, mezi zeměma. Jo, prostě to tak je, protože i když teda říkáme, že jsme teda samostatní a tak dále, solo, tak přece jenom jako v rámci toho kontinentu, tak ty krize různě někde
teda vystupujou a pak se přenáší dál. Jo, stejně tak, jako když jsi říkal o tom, že my jsme navázaný na Německo. Jo, to je jasný. Jo, prostě tím exportem, jo, tady není vůbec co řešit. Jo. Takže pakliže něco se stane v Německu, tak se to odrazí i u nás a naopak. Pokud se stane něco u nás, tak se to může odrazit v Německu. Jo. Prostě ta ekonomika v globálním světě tak je prostě provázaná. Jo, a přesto nejede vlak, má to svoje nějaké zákonnosti. A čím více my budeme schopní ochránit ekonomiku v rámci těch zemí, na který jsme navázaný, tak v podstatě začneme ochraňovat i sami sebe. Takže my musíme respektovat to, že v Německu jsou takový politici, že hovoří o tom, o čem se u nás hovořit v podstatě nesmí. Jo, a když se teda hovoří a je tam třeba 100 000 lidí, tak je potřeba z toho udělat okamžitě, že jo, nějaký komunistický meeting kvůli 20 lidem, co tam běhali s jakousi vlajkou. Jo, to je prostě úplně tristní, jo, že a napováženou, jak vláda dokáže manipulovat prostřednictvím médií se zbytkem republiky. Jo, já to prostě nechápu, ani vůbec, nikdo neřeší obsah té demonstrace, nikdo neřeší to, co říkali odborníci, jo, stejně tak, jako neřeší tady projev z AFD a řeší místo toho nějaký blbosti, jo, oni řeknou prostě, jo, tak tady mluvila něco extremistka, ale neřeknou už jako, o čem mluvila, co říkala, čeho se bojí, jo, jak predikuje, jakým způsobem bude vývoj v Evropě. Jo, a opravdu my to ještě možná třeba ne všichni, ale určitě to ještě nevidí většina lidí, ale já si myslím, že je to prostě bohužel dožene. Jo, to prostě my jsme všichni tak nějak lazený v tom, že prokrastinujeme, to znamená, že chorobně odkládáme, jakože jo, potom, jo, to udělám zítra, no samozřejmě to neudělám ani za týden a tak dále, jo. To je takový, řekl bych, trošku i folklor někdy u některých lidí a tady to je to samý. Jo, tady nikdo vidí, že prostě to je problém, jo, ale ten problém neřeší a odkládá. Říká, no tak Péťa vyřeší, Markéta plete svetry, jo, tamhle další blázen vymýšlí bludy o tom, jak nás uživí vodík a jo, a jak se nic neděje. Jo, no tak si říkají, no tak dobrý, tak asi dobrý, když teda Péťa nepanikaří s Markétou, tak to bude v cajku. No, samozřejmě, že není. Jo, je to jenom prostě odkládání problému, který nevyhnutelně prostě udeří. Jo, tady není otázka, jestli udeří, ale je spíš otázka, kdy. Jo, tohle jako by si měl asi plus mínus každej z tohohle vysílání odníst, jo, aby prostě věnoval pozornost obsahu, ne formě, ne obalu. Jo, prostě aby si nakupovali ty informace, ty, který jsou dobrý, ne ty, který mají jakýsi hezký obal. Jo, protože, a zase se vrátím k tomu v té demonstraci, nikdo nehovoří o tom, co se tam obsahově řešilo. A to je problém. Jako když se někde sejde 100 000 lidí a oni řeší to, že tam bylo, já nevím, tamhle 20 lidí, tamhle 5 lidí, z čeho si, z něčeho si, z nějakých táborů, ale neřeší absolutně ten obsah, který na té demonstraci zazněl. Neřeší ani motivaci, proč tam ty lidé na tu demonstraci šli. Oni řeší pouze to, že tam někdo někde byl. Jo, to je prostě naprosto nechutný, naprosto nemorální, hloupý a média samozřejmě tomuhle hrajou prim. Jo, jako v podstatě asi každá prostitutka. Jirko, koronavirová politika, lockdowny stály v Německu určitě, v České republice zcela jistě taky. Spoustu živnostníků, spoustu firem, jejich v podstatě můžeme říct život.
To, co se děje dnes v rámci té krize energetické, tak samozřejmě ti, kteří tuhle tu pandemickou masáž přežili, tak je to dorazí. Na tom Německu je to vidět, tam opravdu padá jedna firma za druhou. Habeck teďkom předevčírem v televizi prohlásil, ona to měla právě taky v tom, Vajdlová v tom proslovu, že přeci neznamená to, že když ti pekaři neupečou teda tu housku, protože nemůžou zaplatit ty energie a mají teda vysoký náklady a nebudou prodávat a v podstatě nebudou fungovat, tak to přeci neznamená, že jsou v insolvenci. Jako směje se tomu celý Německo samozřejmě, jo, ale bohužel takovýto ideologičtí politici mají v Německu pořád ohromnou, řekněme, podporu, jo, té veřejnosti. Takže to je právě to, co je tady špatně. Ta politika je vedená ideologicky, už není postavená na žádných faktech. Ona totiž ani není na zdravém rozumu. Jo, to je na tom to nejhorší, jo, že opravdu tato politika není politika rozumu, ale je to politika jakýsi jako doktríny. Jo, oni tady vytváří nějakou propast mezi Východem a Západem a různě manipulujou prostě s informacema, různě manipulujou s lidma, tak aby si jako je přesouvali na svoji hromádku, ale v zásadě já si myslím a cítím to tak, že ta jejich moc slábne. Oni to ví moc dobře. Ano, ano. Používají k tomu hold média, nějakým způsobem se snaží ovlivňovat lidi, tak aby ne, že s nima souhlasili, ale tak, aby to neřešili. Aby to nechali bejt a jo, netíhlo je to nikam jinam, než od nich, anebo od toho plánu nejít volit. Jo, vem si, že víc jak polovina tohodle národa pravidelně nechodí k volbám. Jo, k veškerým volbám víc jak polovina lidí nikdy nepřijde. Jo? Mm-hmm. A to je stav, který oni potřebují. Oni potřebují, aby lidé nechodili k volbám a aby si to svoje malé 10% stádečko nějakým způsobem ohlídali. Jo, což samozřejmě z 10% pak je 50%, když půlka lidí nejde k volbám, i když by třeba měla, že jo. Mm-hmm. Jo? Takže oni jedou na této vlně. Jo? Já si myslím, že osobně, že tady těch lidí je minimum. Jo? Jediný, co je, takže jsou hlasitý a díky médiím jsou vidět. Tečka. Ano. Jo, přesto nejede vlak, jenom nám nedávají ten prostor, naši lidé nejsou vidět a pokud se objeví na demonstraci, kde se sejdou ve 100 tisících, tak se neřeší to, co ty lidi trápí, neřeší se obsah demonstrace, ale řeší se nějaký, já nevím, jsem tam někdo, kdo tam projde a jo, ostrakizujou prostě, jo, mm-hmm. to je jejich, jako, mm-hmm. to je jejich boj. Oni neumí se postavit jako názorama nebo vůbec ideologicky. To není jejich boj. Jejich boj je jenom ukazovat na někoho. Jo, on je takovej. Ale to je všechno. Nic víc, nic méně, prázdná nádoba. Ano. Jako Fiala i Markétka a všichni v tom holportu. Tak a my máme 20. hodinu, takže si dáme teď 15-minutovou přestávku a po ní bych se tě ještě, Jirko, rád zeptal na tu politiku Evropské centrální banky, protože ta je přímo zodpovědná za to, že tady máme takovouhle inflaci. Já k tomu po přestávce ještě něco krátce řeknu. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer, vážení přátelé a vážní posluchači, a jdeme na 15-minutovou přestávku, po ní se budeme těšit s vámi opět naslyšenou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila, já vás opět vítám při poslechu pořadu pravidelného vysílání Studia Berlín Svobodného rádia a zdravím po Skypeu na druhé straně
i Jirku Froňka. Jirko, ještě jednou dobrý večer, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, než se dostaneme k dotazům a k našim posluchačům, tak ještě jednu takovou zajímavost. Na facebookových stránkách České televize samozřejmě se vyjadřují spousta lidí, ať už se jedná tedy k tomu, k těm LNG terminálům v Holandsku a podobně. A jeden takovej, určitě zcela evidentně, nebo jeden takovej člověk, který je zcela evidentně v obraze, tak píše, že ruský plyn nechce dokonce ani Čína a proto ho Rusko pálí a podobný. Tak a dokonce, že Čína má plynu přebytek a proto ho prodává do Evropy. Tak jenom, aby posluchači věděli, jak je to doopravdy, tak německá zpravodajská mainstreamová televize NTV, tedy s odvoláním na Bloomberg, informovala o tom, že Rusko právě v současné době prodává zemní plyn Číně, a to za poloviční cenu. Samozřejmě, jak už jsem říkal ve středu, tak Evropa se sama oslabuje. Teď myslím energeticky. Kdežto Asie, a ekonomicky samozřejmě, Asie letí strmě nahoru. Například tedy Čína profituje momentálně z ruského plynu a jiných komodit ruských. No a protože to tam prodávají za polovinu té ceny, Rusové ten plyn, že, tak Čína argumentuje tím, že si dělá levné zásoby, aby samozřejmě v budoucnu se vyhla nějakým možným krizím. Což samozřejmě je naprosto logickým krokem. Takže tvrzení, že Čína má plynu dost a že ho tam Rusové vůbec nedodávají a že proto ho Čína i prodává do Evropy, tak je naprosto lživé, alespoň podle tedy německých mainstreamových médií. Jirko, co na to říkáš? No tak tyhle ty hoaxy, jo, jako mainstreamový, nebo takhle mainstreamový, prostě komentáře některých lidí opravdu jako stojí za pováženou. Přitom odpověď je naprosto jednoduchá. Jo? Pokud by tomu tak bylo, pokud by všechno to, co Fialová vláda, jo, s Markétkou prostě slibujou, a to, co jo, prostě je za těma růžovejma brejlema, tak jediná otázka na to je, proč teda lidé platí několikanásobné ceny těch energií, když je všeho dostatek, je všechno v pořádku, nic se neděje, nepotřebujeme ruský plyn. Jo, i za těchhlech předpokladů, který teda jakoby nám tlačí do hlavy, tak jediná otázka je, proč to tak teda není. Proč lidé platí několikanásobně víc za energie a tak dále. Proč je tady teda 20% inflace a víc? Odpověď hledejme v Německu zejména. V Německu a v Bruselu. Už v roce 2020, tedy před dvěma lety, to se vůbec nebavíme o nějaký ukrajinský krizi a podobně, tak Němci začali sabotovat samozřejmě ruský plyn. Jakmile se změnila vláda v Německu
Tak jako první, nebo mezi jako prvními body oznámil Olaf Scholz, co by nový německý kancléř, že Nord Stream 2 nebude nikdy zprovozněna. Samozřejmě poté došlo tedy k neprodloužení těch dlouhodobých smluv na dodávky toho ruského plynu, čímž se začal ten plyn, který tekl, tak se přesunul, opravně, kdybych to řekl špatně, tak se přesunul na ty spotové trhy, čímž jeho cena výrazně vzrostla. Do toho si započítáme ty ekofanatický nesmysly jako daně CO2, emisní povolenky a podobně. A samozřejmě to je důsledek té situace, ve které my dnes jsme. Spousta těch oponentů našich tak ještě argumentuje tím, že třeba takový Španělsko jako ruský plyn nikdy nebralo a podobně. Ano, oni mají úplně jiné zdroje. Ale jak říkám, pro střední Evropu a pro bývalou východní Evropu, tak je zásadní Německo a Německo prostě nese v tomto zásadní a jedinou vinu. Nikdo jiný. Plus teda samozřejmě Brusel. Takže to jenom pro vysvětlenou. A já jenom takovou suvku, jo. Ono totiž jako všichni se rádi ohání nějakýma nesmyslama. Jo? Mm-hmm. Tyhle ty mainstreamový hoaxy. Oni nám tady vypráví o Holandsku, tamhle nám vypráví o Ekvádoru, o Venezuele a já nevím, co všechno. Koho tohleto v České republice zajímá? Snad nás zajímají v první řadě naši lidé, naše složenky a tak dále. Pak se můžeme bavit o nějakém Španělsku, jestli má nebo nemá plyn. V podstatě nás zajímat vůbec nemusí. Nás by mělo zajímat, jestli my máme plyn a hlavně pokud ho máme, tak za kolik ho máme. Ale my jsme povinni se o to zajímat, protože jsme přeci v rámci Evropské unie solidární, takže my se o takové věci zajímat samozřejmě přeci musíme, alespoň podle toho, jak nám to diktuje Brusel. Takže tohle to bude ještě mít velice zajímavý vývoj a průběh. Jak už jsem říkal, tak i místopředseda FDP vládní strany německé Kubicky požadoval alespoň přes zimu spustit Nord Stream 2, aby se minimálně doplnily ty zásoby v těch zásobnících. To tomu neprošlo, sklidil za to okamžitě obrovskou kritiku a je nebo není tajemstvím, že bývalé ty plynové zásobníky, které patřily v Německu Gazpromu, tak jsou zcela prázdné. Jo, o tom už jsme zde taktéž hovořili. Takže uvidíme. Nic, Jirko, ještě poslední věc, inflace. Ta inflace to nejsou jenom ceny těch energií, to je jenom jedna taková součást, ale před inflací už před 15 lety varovali odborníci, varovali ekonomové a varovali před ní i lidé ještě vůbec před tím, než vznikla alternativa pro Německo. Tahle ta německá strana, dnes ti lidé v této straně jsou a samozřejmě s tou kritikou dále pokračovali. Každý se jim smál. Ta kritika je mířená na Evropskou centrální banku, protože Evropská centrální banka samozřejmě svojí politikou nulových a záporných úroků vydláždila k této inflaci cestu. 15 let nebo 20 let se tomu kritici smáli a dneska jsme došli do bodu, kdy se vlastně ta inflace stala realitou.
jaký, a jeden z těch, nebo jeden z těch sto hlavních příčin je i to, že vlastně byly ty záchranné deštníky ekonomické pro krachující Řecko, Itálii, Španělsko a vůbec pro ten jih té Evropy. Jak by si tuhle tu situaci popsal a jak to vidíš do budoucna? Mm-hmm. No, kde začít? Jenom v rychlosti, protože už jasně, nám začínají centrální volatili. Banky jsou špatně nastaveny. Tím, že nějakým způsobem prostě pumpujou peníze, vyrábí je a kvantitativně uvolňujou a zároveň teda udržují nějaký úrokový sazby. Jo, tahle ta jejich jako pravomoc je sice hezká, ale v podstatě pokud je ta banka řízená špatně, což Evropská centrální banka teda zrovna je, tak jde to pak vidět na tom, jakým způsobem dokáže hejbat s inflací. Jo, v podstatě nedokáže jí zastavit, jo, dokáže prostě pramálo prostě s tímhle něco udělat. Jo. To je největší problém. Jo. Pak jsou dalším problémem, tak jsou ty různý společní fondy, do kterých prostě se nasypává po miliardách eur, jo, prostě který financujou v podstatě evropský státy, nebo evropský státy, no evropský státy v důsledku ano, ale prostě těch dluhopisů, jo, a prostě tam Evropská centrální banka prostě jede jak obrovská prostě tiskárna a pak se tady nikdo diví, že na úkor prostě HDP a tohle tak rostou prostě dluhy do nesmyslných výšin. Je to úplně jednoduchý příklad. To je stejný, jako když ti přijde vyúčtování za plyn, zjistíš, že máš nedoplatek, já nevím, 50 tisíc a co půjdeš udělat, tak je, že si půjdeš půjčit do banky za nějaký maximální úrok na to, aby si zaplatil ten nedoplatek. Do toho ti za měsíc přijde nedoplatek za elektřinu, dalších, já nevím, třeba 40 tisíc a poběžíš do banky a půjčíš si to na to taky, jo? A pak, až ti přijdou další vyúčtování, tak v podstatě už budeš bezdomovec, jo? Kterýho připraví ty věřitelé o všechno. Jo, to je jednoduchý scénář. A takhle funguje momentálně Evropská centrální banka. A protože, jak nám tady jeden posluchač přednedávnem říkal, jediný majetky a peníze, nebo to, co se dá sebrat, tak už je jenom u lidí, tak teďkon touhletou krizí přes touhle zimu v podstatě chtějí těm lidem úplně všechno, řekněme, sebrat. Já jsem o tom bytostně přesvědčený. Tak, jdeme na první SMSku. Náhodou jsem vás naladil, nijak mě to vaše vysílání neoslovilo. Stále něco o Německu, které mě nezajímá. Také nevím, co chcete po... Počkej. Nevím, co chcete po takzvaném Péťovi a Markétce za výkony. Ono totiž po šílené Alči s Estébákem je pokaděný vše jinak. Faktura za plyn se mi zdvihla ze 3,5 tisíc na 7 tisíc, poněvadž jsem nespekuloval a plyn s ní pokryje 25%. A jak řekl Jíra Východu, kde vezmeme těch 65%, divné počty VK. Tak, já děkuju za tuhle zprávu. To, že vás tohle vysílání neoslovilo, mě mrzí, ale my to tady probíráme relativně často a hold některý vysílání oslovit může, některý nemůže. Něco o Německu, které mě nezajímá. No, pokud vás Německo nezajímá, tak vás ani nemusí zajímat to, co se děje v České republice. Protože bohužel, buď pochopíte, že jsme s Německem ekonomicky 100% provázaní a pokud to nechcete pochopit nebo to nechápete, tak potom nemá smysl, aby se člověk tady věnoval i té domácí situaci. Protože to, co se děje, jak řekl správně Jirka, to, co se děje v Německu, tak se odrazí u nás a to, co se uděje u nás, odrazí se i v Německu. Je to prostě, je to jednoduché a je to tak. Samozřejmě, že s vámi tady můžu souhlasit,
co se týče Babiše, tak v době pandemie tam samozřejmě po finanční stránce katastrofa, ale on alespoň dal lidem peníze. Fialova vláda nikomu nic nedá. Jirko, nám se sem dobejvá po telefonu jeden posluchač, já ho vezmu, pak se k tomu vrátíme, ano. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání a poprosím vás, stlumte si rádio, aby nám nekřičelo jako ozvěna. Dobrý večer, pane Chytře, už jsem to vypla. Jo, výborně. Dobrý večer, pane Chytře, dobrý večer, pane Skroněk, Zapletalovo ze Zlína. Já zaprvé, chtěla bych vám strašně poděkovat za tu krásnou písničku pro naši milovanou Marketku. za druhé, tomu pánovi bych chtěla vzkázat, že mě teda, co se děje v Německu, zajímá, protože je jasné, že to se všecko nahrne sem. A za třetí, chtěla jsem se zeptat na jednu věc. Já jsem četla dneska na internetě, že ta hvězda Evropské unie, Lejnová, že prostě podrazila evropské politiky, jo, a vyhlásila nějaký pět bodů plánu. A ten jeden plán, že se mají uvalit zvláštní daně na firmy, které produkují vlastnou elektřinu, jo, jsme my, že? A mají se tím dotovat ty firmy, které produkují drahou elektřinu. No, tak jsem chtěla vědět teda, jestli o tom něco víte, protože jako toto už mě připadá, my snad málo dotujeme Němce, to je musíme dotovat jakože ještě víc tady tím, aby nás jakože ještě více sdírali. Jestli je to teda pravda, tak je to teda šílené. Jirko? No, budu poslouchat, jo? Tak jo, my vám děkujeme za zavolání. Dobrou. Tak Jirko, jestli na to můžeš odpovědět. No, já odpovím nejdřív na tu SMSku tak nějak ve stručnosti. Já jsem samozřejmě řekl, že LNG pokryje maximálně plus mínus čtvrtinu spotřeby toho plynu. Dneska samozřejmě je nastavený to, že ruský plyn tvoří 90% naší spotřeby. Jo, tečka. Jo, to rozdíl mezi procentama, jestli je to plus minus 5%, tady nehraje roli. Každý si to dokáže spočítat, to já jako nemusím tady každému přesně jakoby citovat čísla, jo, ono prostě nějak to plus minus autobus vždycky tak nějak je. Prosím tě, na seznamu nebo na novinkách psali, že prej my už máme jenom norský plyn, norský. No, dobře, norský plyn, ale nenahradí 90% plynu ruskýho, jo, tady se bavíme zase o nějakých, já nevím, třeba 25, maximálně 30% tam, jo, takže máš čtvrtinu, máš 25% plus tady 30% z Norska, máš 55% ze spotřeby, kde je zbylých 45%, jo, kde ho jako vyrobí, jako to jako upleté, nebo jo, takže to, k tomu jako příspěvku bych takhle reagoval. Co se týče von der Leyenový, tak mě to v podstatě nepřekvapuje, protože ona to je evropská centralistka, tudíž pro ně je velice zajímavý a důležitý to, aby energetika jako taková tak byla centralizovaná do Bruselu a aby ta energie byla sdílená. Ale je tady hodně, hodně velký jako úskalí, jo, v tom, že oni teda chtějí dorovnat výkupní ceny, což dobrý, budiš, může se stát, jo, ale oni zároveň s tím výkupem musí dorovnat i prodej. To znamená, že třeba Němci, tak by měli stejné ceny jako Češi těch energií. Jo, ale každý, kdo nepřijel včera na rohlíku a je jakoby tady už pár let, tak ví na tomto světě, ví, že v Německu berou poněkud úplně jiný peníze, stejně tak, jako berou úplně jiný peníze ve Francii, v Rakousku a kdekoliv jinde.
v Evropské unii. Jo? Takže my bychom byli v podstatě furt v tom vyšláplým, tam, kde momentálně teď jsme a kde se nacházíme. Dobře, tak půjdeme dál. Máme tu další zprávu. Richard Moták z Hradce Králové vám i posluchačům přeje hezký večer. Můj úhel pohledu. Bude pěkně veselo a myslím, že ještě do Vánoc. Všichni papaláši to tuší, ale nechtějí sklopit uši a jít do Ruska pro energie. Proto je prostý lid vyžene jako Bulhaři a zvolí si rozumné zástupce. Mám pocit, že bouře mohou rozmetat i slavnou EU. Hodně štěstí všem. Naschledanou. Tak bouře, alespoň co se týče lidí, tak rozhodně budou. O tom není pochyb. Bojí se toho jak Němci, tak i naše vláda. A je to logické, protože když lidem seberete peníze, zaženete ekonomicky do kouta a v podstatě nedáte jim, seberete jim životní úroveň, no tak samozřejmě, že kolem sebe začnou kopat. A je už nezajímá nějaký v uvozovkách vyšší dobro. A opravdu ty protesty budou a já jsem přesvědčený o tom, že budou velice silný. Tak Jirko? Tak já jsem taky o tom jako přesvědčený bytostně, že prostě tohleto není schopná tahle vláda vyřešit. Jo? Je jasný, že ta předchozí by to nevyřešila taky. Jo, s tím si tady vůbec jako nebudu hlavu lámat, protože tam bylo zřejmé už jenom na covidu, jo, jak nám kleslo asi o 6% HDP prostě a strašně se prohloubil státní dluh, jo, v podstatě do nějakých nesmyslů, tak teď se vlastně prohlubuje dál. Takže já mám takový pocit, že bez nějakého razantního, jo, razantního řešení prostě vládní situace, tak nebude možný nás nějakým způsobem teď zachránit. Mhm, dobře. Tak, pan posluchač z Vysočiny. Pan posluchač z Vysočiny nám klidně může i zavolat, on nám vždycky pěkně oživí to vysílání, takže jestli můžete, klidně zavolejte, prostoru a času máme dost. A já tu teďkon přečtu tedy tu jeho zprávu. Dobrý večer, reaguji na vaše... Kurňa, tady to skáče, já se omlouvám. Ježišmarja. Mně tady skáče furt ten text nahoru. Tak. Dobrý večer, reaguji na vaše vysílání. Přímý kontrakt na zemní plyn není tak jednoduché s Ruskem uzavřít, respektive jde, ale vede přes Ukrajinu, která dělala svého času problémy s placením Rusku. Ano, to my víme, na to si samozřejmě pamatujeme. Proto docházelo k zastavování plynovodu ze strany Ruska a proto stavěl plynovod Nord Stream 1. Ano... Rus a i dvojka. Rusko má největší zásoby zemního plynu na světě se 48 tisíci miliardami metrů krychlových, což je stav z ledna 2015, což představuje 1/4 ověřených světových zásob. Dále budu pro jednoduchost počítat 1 euro 25 korun. ČES prodává elektrickou energii na rok 2023 za 90 euro 1 megawatt hodinu. Už mi to tu zase skočilo. Jo. 1 megawatt hodinu, to je 3,6 za 1 kilowatt hodinu. Podle předběžných informací budou stropovat cenu mezi 8 a 10 korunami za 1 kilowatt hodinu, takže rodina se spotřebou do 1 megawatt hodiny bude platit kolem 10 000 korun ročně. To je přibližně spotřeba na svícení a provoz spotřebičů bez ohřevu TUV a v hospodárném vaření. Domácnost se spotřebou 10 MWh už bude platit za rok 100 000 korun.
Přepočet spotřeby na plyn je 10 MWh, to se rovná 947 metrů krychlovým plynu. To, že pan premiér včera otevřel plovoucí terminál, ještě nic neznamená, protože musí jít přes Německo. 3 miliardy metrů krychlových plynů jsou na celý rok, ne na zimu. Takže přes zimu k nám doteče, když se zadaří, tak něco přes 1 miliardu metrů krychlových plynů, to je zhruba 1/10 roční spotřeby. Zásobníky v České republice mají kapacitu na 2 měsíce. Cena za LNG není předem dohodnuta. Cena plynu bude spotová plus poplatky za tranzit a za zpětné splynění. Stropování budeme platit u daní. Na závěr ČES bude své zisky z prodeje elektrické energie posílat do zahraničí přes kupování LNG. Tak hlavně ve volbách volte strany, které nás do téhle situace dostaly. Naschledanou, Tomáš z Vysočiny. Tak Jirko, tohle je moc zajímavá a pěkně ucelená zpráva. Tak nějak jo, ale ono je, to nemám v textu, nebo to, tak nemám to před sebou, tak je to složitější. Já jsem koukal, že ČES jako má zajišťovat tyhle ty dodávky toho plynu, jo, LNG z Holandska, to je jako dost zajímavá věc. Co se týká těch stropů cen, tak s nima já jako v podstatě úplně tak nějak nesouhlasím, protože zase nějaký společný řešení centralizovaný v rámci Bruselu. Takže my se dohodneme, že bude cenovej strop takovej a makovej a Češi prostě budou za to dodávat a nikoho nezajímá, jestli na tom budeme vydělávat nebo prodělávat, prostě to tak bude. Jo? Takže je to trošku vůči nám jako exportérovi energií, řekněme, nespravedlivý. Jo, to je to správné slovo. Jo? Je to nespravedlivý, aby my jsme platili v podstatě úplně stejné ceny, jako bude platit kdokoliv jiný. Přitom ta elektřina se vyrábí na našem území a vyrábíme ji my. To znamená, že my bychom v první řadě ji měli mít asi nejlevnější. A potom se můžeme bavit o tom, jestli teda ve zbytku Evropy to prodáme za nějaký ceny, které se vystropujou, nebo nikoli. Jo, to stejný vlastně byl problém s tím Ruskem, že prostě se sešli, jo, a rozhodli, že zastropujou ruskou ropu. Jo, tak Rusko řeklo, no moje ropa, takže žádný stropy, čau. Jo, konec. Jo, tak to, co dělali s Ruskem, nebo to, co se pokoušeli dělat s Ruskem, tak v podstatě udělají na nás, jo. A co se stane, co udělá Fialová vláda, jo, s tímhle? No vůbec nic, samozřejmě, řekne, jo, v pořádku. Jo, jestli chcete, tak my vám dáme ještě samozřejmě za odběr nějaký slevy, tohleto, takže ve finále Češi budou platit zase, jo, tak jako platí celou dobu víc, než budou platit třeba koncoví zákazníci v Německu. Jo, to není jako úplně problém tohleto udělat. Dobře, tak půjdeme k další SMSce. Zdravím pánové, v loni jsem v říjnu zafixoval elektriku i plyn na 3 roky. Tak snad to do převratu vydrží. A smajlík. Sousedi nově plyn a elektriku z 5 000 na 20 000. Volili Péťu, mají co chtějí. Já bych jim dal jako voličům ODS ne 20, ale 40 000 zálohy. Pachatel přece musí více pikat než oběť. Díky, super pořad, jste dobří, zdraví Michal z Jihu. Tak, já tedy si dovolím tady zareagovat jako první. Samozřejmě, že politici se bojí nejenom o výměnu vlády, jak řekl pan ministr Síkela, ale právě o změnu režimu. A my už jsme se o tom zde taktéž bavili. Uvidíme, co ty demonstrace samozřejmě, nebo to už nebudou demonstrace, si myslím, to už bude něco mezi demonstracema a revolucema. Tak, a to myslím samozřejmě ironicky, tak uvidíme, co tedy přinesou,
A to, co se týče voličům ODS a podobně, víte, já teď docela se snažím hodně diskutovat s tou druhou stranou a řeknu vám, je to marný. Volá nám pan posluchač Tomáš z Vysočiny, takže já přijmu jeho hovor. Tomáši, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já jsem akorát tam do té SMSky, zdravím vás teda všechny, jak do Německa, tak tam do studia a u posluchače. Vážený posluchače, já jsem tam do té SMSky nenapsal, že to káče u těch 3,60, takže to je není za eurech, ale za 3,60 koruny. Že, že oni to prodali, to bylo přepočet, protože tam bylo 90 euro za megawatt hodinu a to bylo přepočtené na kilowatt hodinu za 3,60. A tady chtějí, nebo co aspoň jsem se dostupně z médií dozvěděl, chce Sikela, má nějaký návrh na 8 až 10 korun za kilowatt hodinu. Tam jsem to trošku napsal úplně ne přesně, aby to tam trošičku to bylo jasný řečený. Jo, já jsem to teda z toho pochopil, no tak mě nenapadlo. No ne, říkám, já mě to ještě to čet, tak jsem říkal, tak sakra jsem udělal chybu, že jsem tam to káče nenapsal. Právě, že mě to mrzelo, tahle ta skutečnost, že prodáváme to vlastně za 90 euro megawatt hodinu už na roku 2023. Přitom byly předpovědi, že se to bude pohybovat kolem, už ne teda nákup, ale prodej kolem 1000. Mě prostě strašili až 2000 euro za megawatt hodinu, což bylo úplně kalamitní situace. Jo. Ale takže nevím, jako, nevím, jestli máte na to nějaký tak informace. Já vám, Tomáši, můžu říct, že co jsem minulej týden dostal zprávu tady z Německa, tak, tak tam se psalo, nebo tam stojí, že v únoru by měla ta cena být za megawatt hodinu 1400, abych teď nekecal, něco k 1500 eurům. A v březnu už právě přes 1800 euro, jo? Skoro 2000. Takže to jenom, že tyhle ty teda astronomické částky mě právě taky zarazily. Ne, a právě, že mě zarazila ta částka, kterou řekl nějaký, myslím, že to bylo v televizních nějakých novinách, kdy prostě on se ho nedbal. Zrovna to bylo, myslím, že v té souvislosti s tím, tím plovoucím terminálem, že to tam bylo, že oni prodali vlastně, už mají většinu kapacity ČEZu, už mají prodáno za 9, a říkal to tam jako takovým, jo, my už to máme prodaný, jakože jsme jakoby na tom vydělali, za 90 euro, já říkám, ježišmarja, já jsem teda byl už tak jako trošku na to nahněvaný, že jsem málem po doma poničil elektroniku, jo, ale... tak prostě, protože tyhle ty informace mám jenom takhle, jakoby ne úplně, buď je to teda v tom mainstreamu, anebo teda tak nějak z toho doslechu těch tisíc, jo, protože jestli mi někdo řekne tisíc a pak řekne, no může se to vyšplhat až na 2000 euro, říkám, no tak to jako je, to jsou částky, které prostě tady neuplatíme ani s tím svícením, ani když budeme jenom svítit s těma ledkama, to aby jsme si opravdu pořídili liščí odsaz a abinutivou tyč, jako, ale nic jiného. No proto chtějí to zastropování, no ale... No ale zastropovat, ale budeme to platit z daní. Ale budeme to platit přesně tak a to si ty, řekněme, ty, co tohleto tomuhle tomu fandí, tak ti si to vůbec neuvědomují, jim je to jedno. Oni jsou, víte, Tomáši, já vám něco řeknu upřímně i posluchačům. Tihleti lidé jsou zvyklí na to, že žijí na dluh druhých lidí. Oni si ani nechtějí připustit to, že i zadluženost státu padá na hlavu každého jednotlivce. Oni to prostě buď to nechápou, anebo to nechtějí chápat. Ale že i tyhle dluhy se jednoho dne musí prostě zaplatit. A ta arogance těch lidí, to je to, co mě opravdu zase mě přivádí do vrtule, jak se říká. Jo? No mě teda, já teda jsem byl na té demonstraci a tam prostě podle mýho názoru tak většina lidí tam byla z toho důvodu, který jsem tam byl já, aby jsme ukázali vládě,
Ne, to mě je jedno, kdo tam bude sedět. Jestli tam budou sedět oni, nebo Babiš, ano. nebo Okamura, mě je to úplně šumák. Jo, ať si tam sedí, kdo chce, co chce. Ale ať udělá něco pro Českou republiku a pro český občany. Ano. Jak říkal Trump, Amerika first jedna. Prostě jednička, jo. Prostě Česky a pak tři kopky něčeho a pak teprve ostatní. Ale my prostě tady všechno ostatní, pak tři kopky něčeho a pak teprve Češi. To pro mě prostě už dneska prostě zvedáš ze židle, že prostě tady už to vede k takovým stavům, že už budeme opravdu a až, jakoby úplně vlastně gazbajtři ve vlastní zemi. Ano. Že už tady nebudeme mít vůbec nic a těm lidem to vůbec nevadí, že to takhle dopadne. No, právě proto, jako když jsem tam byl na té demonstraci, tak tam byly třeba takový nějaký, jo, že prostě ať žije Putin, jo, a nebo to, a tam to bylo tak kultivovaný, že to nepotřebovalo ani žádný pořádně tyhle organizátory, ani policajty, protože policajty, kdyby to náhodou se trošku zbouřilo, tak je lidi ušlapou, protože tam bylo málo policajtů, co já jsem je viděl. A oni se prostě jenom prostě usmáli, když tam nějaký opilec nebo někdo zařval takovýhle hlášky. Jo. Prostě jasně. Ty všichni to, prostě všichni lidi to plně přešli s tím, že prostě tam jsou, podle mýho názoru teda, jo, já jsem tam aspoň taky, nikoho jsem tam nepotkal s nějakým proruským prostě jo, výkřikama nebo prostě něco. Ne, prostě tam prostě bylo to, já si osobně myslím, že spousta lidí věděla stejně, o čem tam ty lidi budou povídat, protože spousta hodně, ne, to je 70 tisíc, ne, ale nebo těch 100 tisíc, já nevím, bylo teda Václavák byl plný. Nepravda, nedalo se tam někde projít vůbec. Ano. Nevím, kolik tam přesně bylo lidí. My jsme tam byli ale, taky. Ale každopádně, jak to bylo v těch příčovech, tak tam to už dávno říkali, pak to prolítalo internetem, ty zprávy od těch renomovaných lidí, kteří se v tom vyznají. Takže vlastně hodně spousta lidí tam vědělo už vlastně to, už vědělo, co tam budou ty lidi povídat. Ano. Protože už to jednou slyšeli. Ale chtěli prostě, já jsem tam jel z toho důvodu, abych tam byl, aby tam bylo o jednu hlavu víc. Ano. Aby prostě se řeklo, aby prostě se vidělo, je tam prostě nějaká masa. No a to, že prostě to zmenšovali, jo, že tam napřed je málo lidí, pak ještě tam trošičku komunisti tam udělali, že tam udělali ty praporky v prostředku a udělali z toho hnedka na mainstreamu, že to je komunistický. Teď to byla jenom jeden hlouček komunistů. Jinak celý Václavák byl českýma vlajkama, vůbec tam komunisti nebyli. Ano. Tak já, prostě mě se to jako nelíbilo, to, jak to prezentovali v tomhle televizích, vůbec žádnice. To už k tomu mainstreamu patří, jinak já se vám přiznám, já jsem neslyšel ani jeden z těch projevů, který tam byl, protože my jsme byli za tou tribunou, ne, že by to tam nebylo slyšet, ale v podstatě tam, já jsem tam diskutoval celou dobu s takovejma lidma, že já jsem nezachytil ani jednu jedinou souvislou větu, protože jsem to prostě nestíhal. Ale to nevadí, protože my jsme tam taky nejeli proto, aby jsme se dozvěděli, jak se říká něco nového. My jsme tam jeli taky to podpořit, aby bylo vidět tu sílu, tu masu. Protože my to známe, my víme, o co jde. Ještě Tomáš, když vás mám na telefonu, jestli můžu. Co říkáte na to, nebo jak vidíte tu situaci, protože to hodně sledujete, s těma trubkama, které jsou mezi Českou republikou a Německem, protože podle těch energetických expertů ten LNG plyn má vlastně být přesouván do České republiky přes Německo, ale musel by se tam změnit v těch trubkách ten tok na opačný. Ne. Já jsem teda slyšel něco jiného teda, že by se musel změnit tok. To, ale ono jako tam, jako ten princip jako z těch terminálů je vlastně úplně stejný princip jako z toho norského plynu. No, první předpoklad toku plynu je plnej plynovod. To je jistá věc. A pak, když je plnej plynovod, tak je vám úplně busta jedno, jestli si budete brát ruský, norský nebo americký. Je vám to úplně jedno. Takže když ten norský, jako my koupíme, skončí někde u Němců a oni nám pošlou, přes ty trubky nám půjde ruský plyn, to na spotřebičích to nepozná. No tak to rozhodně. Možná, že jo, že norský má nějakou větší, říkal, slyšel jsem teď, že má nějakou něco menší větší výřevnost než ten ruský.
ale to vy poznáte až na vyučtování, že řeknete, jejda, to byla, jakoby, kdyby to teda bylo celou zimu, tak byste řekli, no tak mám asi třeba o 20 kubíků nižší spotřebu, no ale jako to můžete říct, že byla nižší, lepší zima, že? No takže tam já si myslím, že ten problém nebude, ale problém bude, jestli ten plyn bude, jestli ten plynovod bude natlakovaný. A když v Německu plyn nebude, tak se ani z Ruska k nám nedostane, teda z Ruska, ani z tohohle, z Norska, ani z toho plovoucího terminálu, protože půjde přes Německo a když tam plyn nebude, tak já nevím, jestli by jako bylo takový, že oni by si zaškrtili, by řekli, no tohle je český plyn, tak my ty kohoutky zavřeme a pošleme to do Čech. Jestli tak budou takový fakt férový, že to je náš plyn, anebo jestli budou jako s těma rouškama, že to přistálo na jejich letišti a vlastně řekli, to jsou jejich roušky a nikomu, to já nevím, jako si byla nejsem, jako nechci říkat, jestli to bude tak nebo či ona, ale z technického rázu podle mýho, jako museli bychom s těma sousedama přímo sousedit, pokud to jde přes cizí území, i kdyby to tam nebyla kompresorová stanice, jakože tam kompresorové stanice a odbočky jsou, tak prostě je riziko, že prostě tam budou chtít brát plyn. Bylo to stejný ten problém s Ukrajinou, že vlastně Rusku neplatila a brala si plyn na černo, Rusáci se nasrali a od toho. Teďkom ještě jde otázka je, že může říct Rusko, může říct, že Češi furt podporujou, že jo, ty my jako Češi podporujeme ten vývoz do zbraní na Ukrajinu. A teďkom oni řeknou Němcům, řeknou, no, otevřeme vám Nord Stream 2, ano, to vám otevřem, ale budete mít nižší dodávku od Česko, protože oni jdou proti nám a když Němci řeknou, budou dodávat nám dál, tak řeknou, tak dodáváte dál, tak vám tam ještě snížíme. A budou furt tak po dobu snižovat, až prostě k nám nedonesou. No a takže jako si, já to jako nevidím jako moc růžově, pokud se naše vláda neveme rozum do hrsti a neřekne si tu skutečnost a bohužel už se s tím nic nedá dělat, protože jsme plynofikovali jako zblázněný, což je dobře, nemáme tady oxidy síry, nepadá nám tady kyselý déšť, ale jsme závislí na zemním plynu. A teďko odkaď ten zemní plyn dostaneme. Kouzelný prstýnek nemáme, aby jsme ho vzali z Ameriky nebo z Alžíru, nebo z nějakých jiných zdrojů. Musíme brát z Ruska a z Ruska je nejlacinější. No tak prostě musíme prostě sklopit, jak se říká něco a říct, prostě pomalu se Rusákům omluvit, protože ho nemáme. Kdyby jsme ho měli za nějakou rozumnou cenu, tak je jiná věc, ale jsme v Evropě, Amerika daleko, Katar daleko, Irán daleko, všechno něco. Z Ruska máme natažený trubky. Já nechápu, proč nemáme ten plyn. No, já to chápu, protože vede přes Ukrajinu a teďkom, ale nechápu to, že když jsme jakoby spojenci s tou Ukrajinou, proč se teda neobracíme a neřekneme, my vám teda ty zbraně dáváme a teďkom potřebujeme přes zimu přežít, nebo potřebujeme přežít, aby jsme nějak to, tak ten plyn nebudete blokovat, půjdete a budeme mluvit s Ukrajinou, s tím Zelenským, ale to nikdo nedělá. Jako teďkom je, jako, nebo já bych osobně mu to řekl, já tě můžu podporovat, pokud budu mít peníze. Když mě vysušíš plyn, no tak já nebudu mít tady průmysl, nemůžu ti dát ani kačku, nepočtej s tím, ale to je já, že jo, já jsem malinký páníček. No ale ono takových malinkých páničků, já si myslím, už jsou tak dobrý 3 miliony, jo, v republice, takže asi tak, no.